Dobrý den, mé jméno je Aneta Pelcman-Stěranková, jsem advokátka, věnuji se zdravotnickému právu a dnes si spolu projdeme základy pracovního práva v České republice ve vztahu ke zdravotnictví. Hlavním vztahem, který pracovní právo vlastně ovládá, je vztah zaměstnance a zaměstnavatele. Ten zaměstnanec je zpravidla lékař, zatímco zaměstnavatel je zpravidla nemocnice nebo nějaké jiné zdravotnické zařízení, které je také poskytovatelem zdravotních služeb. Hlavní princip, který pracovní právo ovládá v České republice, je princip ochrany slabší smluvní strany. Slabší smluvní stranou je v tomto vztahu zaměstnanec, tedy zejména zákoník práce jej chrání více než zaměstnavatele. Pokud se setkáte s nějakým porušováním pracovně právních předpisů, můžete se obrátit na Inspektorát práce. Inspektorát práce naleznete na webové stránce www.suip.cz, kde můžete také proklikem se dostat na podání podnětu. Pokud tam budete rolovat, tak se dostanete přímo na elektronický formulář, který když vyplníte, tak vlastně Inspektorát práce ten váš podnět přijme a prošetří jej. V krajním případě pak může zaměstnavateli udělit nějakou pokutu nebo ho přimět ke zjednání nápravy. Poprvé, kdy se s oblastí pracovního práva setkáváte, je v situaci, kdy vlastně procházíte typicky výběrovým řízením nebo nějakým přijímacím řízením. Součástí přijímacího řízení bývá zpravidla pohovor. Tady si dovolím upozornit na to, že v případě pracovního pohovoru je zaměstnavatel oprávněn se vás ptát pouze na informace, které bezprostředně souvisejí vlastně s uzavřením té pracovní smlouvy nebo s tím pracovním vztahem jako takovým. Takže povolenými otázkami jsou například vaše jazyková vybavenost, nějaké zkušenosti ze zahraničí, jaké stáže jste absolvovali a tak podobně. Pokud úspěšně projdete tím přijímacím řízením, tak vás čeká podepisování smlouvy. V České republice je základní smlouvou v pracovně právních vztazích pracovní smlouva, ale můžete také podepisovat například dohodu o provedení práce nebo dohodu o pracovní činnosti. Ta se podepisuje většinou v případě, kdy ten pracovní vztah má být v nějakém nižším nebo kratším režimu nebo rozsahu. Ale zpravidla budete podepisovat tu pracovní smlouvu. Pracovní smlouva musí obsahovat základní tři náležitosti. Prvním je druh práce, tedy lékař zpravidla, další je místo výkonu práce a ten poslední, třetí, je den nástupu do práce. Další, co vám vlastně zaměstnavatel může v souvislosti s tou pracovní smlouvou předložit nebo i po jejím uzavření, je takzvaná kvalifikační dohoda. Účelem kvalifikační dohody je vlastně písemně nějak zakotvit závazek zaměstnavatele, umožnit zaměstnanci zvýšení nebo prohloubení kvalifikace a toto i zafinancovat. A na druhé straně závazek zaměstnance za toto u zaměstnavatele setrvat po té, co vlastně si tu kvalifikaci zvýší nebo prohloubí. Máme v České republice dva základní způsoby odměňování. Tím prvním je mzda, tím druhým je plat. Pak tu máme ještě odměnu z dohod, z té dohody o provedení práce nebo o pracovní činnosti, ale základní je tam mzda nebo ten plat. Jaký je mezi nimi rozdíl? Lékaři v tomto často tápou a nevědí si s tím rady. Základní rozdíl je vlastně v tom, že u mzdy je vaším zaměstnavatelem nějaká soukromá osoba. Typicky tedy budete pracovat ve zdravotnickém zařízení, které má formu společnosti s ručením omezením nebo akciové společnosti. V případě platu je vaším zaměstnavatelem stát nebo nějaká jeho složka nebo nějaká jeho organizace, zjednodušeně řečeno. Takže prostě to, abyste zjistili, jestli budete pobírat mzdu nebo plat, tam je rozhodné si zjistit, kdo je vlastně vaším zaměstnavatelem. Druhý zásadní rozdíl je pak ten, jakým způsobem je vlastně ta mzda a ten plat, jakým způsobem jsou určovány. Dále je důležité pro lékaře vědět, že zákoník práce stanovuje jako maximální délku směny 12 hodin. To je prostě stanoveno jako maximální délka směny a přesto takzvaně nejede vlak, ale samozřejmě existují výjimky. Ta hlavní výjimka, která se týká právě zdravotnictví, je prodloužená pracovní doba. Ta pracovní doba může být v určitých případech a v určitých zdravotnických zařízeních až 24 hodin během 26 hodin po sobě jdoucích, s tím, že více jak těch 24 hodin už tam opravdu nejde. Podmínkou proto je mimo jiné písemná dohoda se zaměstnancem.
Zaměstnanec nemůže být jakýmkoliv způsobem nucen do uzavření této dohody. A opět je tam jakási větší ochrana toho zaměstnance a ta je dána zejména tím, že vlastně ta dohoda se uzavírá jenom na 52 týdnů, s tím, že poté musí být uzavřena nová dohoda. Zaměstnanec má také právo vlastně okamžitě tu dohodu zrušit do 12 týdnů od jejího uzavření. A nebo v případě, že už uplyne těch 12 týdnů, může jí vypovědět, s tím, že maximální výpovědní doba v takovém případě činí 2 měsíce. Takže pokud budete pracovat 24 hodin někde nebo více než těch 12 hodin, tak většinou tedy ta zdravotnická zařízení využívají tohoto ustanovení, které umožňuje tu pracovní dobu až 24 hodin během 26 hodin po sobě jdoucích, ale musí to být jenom s vaším souhlasem na základě písemné dohody. Dalším velkým tématem ve zdravotnictví je práce přes čas. Práce přes čas je práce konaná nad stanovenou týdenní pracovní dobu. A za stanovenou týdenní pracovní dobu zákoník práce určuje buď 40 hodin, anebo v případě nějakých jiných pracovních režimů, třeba jednosměný, dvousměný, vícesměný pracovní režim, snižuje tuto hodinovou dotaci třeba na 38,75 hodin, 37,5 hodiny. A záleží na tom, jak je to nastaveno přímo u vás v tom zdravotnickém zařízení. Je důležité si opravdu uvědomit, že je to až na tou stanovenou týdenní pracovní dobu, tedy práce přes čas se nebere v závislosti na konkrétním dni. Často si lékaři myslí, že vlastně, když jeden den pracovali více, tak už tam mají tu práci přes čas, ale takhle to úplně nefunguje. Také je pak dobré vědět, že vlastně maximální rozsah práce přes čas se rozlišuje podle toho, zda je práce nařízená nebo zda je práce přes čas dohodnutá. Zaměstnavatel může zaměstnanci, tedy bez jeho souhlasu, nařídit práci přes čas v rozsahu až 150 hodin v kalendářním roce. Pokud chce, aby zaměstnanec konal práci přes čas nad tento rámec, musí jej požádat o jakési svolení, tedy musí se s ním na tom dohodnout a uzavřít za tímto účelem prostě dohodu. V souhrnu potom ta práce přes čas, i ta přikázaná, i ta dohodnutá, nesmí být více než 416 hodin ročně. Potom existují ještě určité další situace, kdy je potřeba dohoda zaměstnance a zaměstnavatele. Já tu mám takové 3 nejčastější případy, které se velmi často porušují ze strany zaměstnavatele. A zaměstnavatel vlastně často vůbec nevyžaduje souhlas toho zaměstnance nebo s ním tu dohodu neuzavírá, přestože by měl. První případ je pracovní pohotovost, tedy nějaká připravenost k výkonu práce, pokud to bude potřeba. Aby zaměstnanec vykonával pracovní pohotovost, musí mít opět nějakou dohodu s tím zaměstnavatelem. Zaměstnavatel nemůže zaměstnanci tu pracovní pohotovost přikázat. Dalším případem je potom vyslání na pracovní cestu. K tomuto opět zaměstnavatel potřebuje souhlas toho zaměstnance. Nemůže vás tedy jednostranně vyslat na pracovní cestu, pokud k tomu nedáte předem souhlas. A třetím často porušovaným případem je poskytování náhradního volna na místo příplatku za práci přes čas. Opět zaměstnavatelé často jednostranně rozhodují o tom, že zaměstnanci poskytnou náhradní volno na místo toho příplatku a není to správně. Dále tu máme skončení pracovního poměru. Ke skončení pracovního poměru v České republice může dojít několika způsoby, přičemž těmi základními je výpověď anebo dohoda. Dalším způsobem může být uplynutí doby, na kterou byl vlastně ten pracovní poměr sjednán. To jsou typicky takzvané smlouvy na dobu určitou, kdy uplynutím dojde ke skončení pracovního poměru, pokud nedojde k jeho prodloužení. U cizinců tam jsou pak ještě další důvody, a to je typicky ukončení pobytu na území České republiky, okamžik, kdy nabyde právní moci rozsudek o vyhoštění, anebo případně, když uplyne nějaké pracovní povolení nebo jiné obdobné povolení. V takovém případě opět dochází ke skončení pracovního poměru. Tohle je vše, co jsme si stihli dnes říct. Já doufám, že to pro vás bylo nějakým způsobem přínosné. Opět odkazuji na ten textový dokument, který je podrobnější a který obsahuje vlastně to, co jsme si zde řekli a ještě více. Děkuji za pozornost a přeji vám mnoho pracovních úspěchů.